vás zdravím, vítejte u podcastu Za minus 4, nejlepšího podcastu za Fantasy Premier League u nás a na Slovensku. A moje jméno je Dan, se mnou jsou tady Broňa a Vaša, já vás zdravím. Čau. Čau. A my se dneska mrkneme na to, jak se nám dařilo minulý Game Week. Podíváme se potom, co si připravíme na další Game Week. Podíváme se na Broňův Bench Boost. Podíváme se na Vašův Wildcard a spoustu dalšího. Takže borci, jdeme na to. Tak asi bych začal tím zhodnocením toho minulého kola. Jak jsem teda načnul Broňův Bench Boost, ten ho vystřelil hromadu výše dopředu. Tak jsem se spokojený. Já jsem viděl, že to tam jeden typek zachránil, jak by to stalo za hovno. Máš tomu nějaký komentář? Jestli bral vítr z klachet, to je přesně můj komentář. Kdyby to nehackoval, tak prostě je to 8 bodů. 8 bodů a já jsem asi s ničím víc moc započítal. Čekal jsem teda, že jeden z nich bude mít čistý konto. Buď Dubravka nebo Andersen, tam myslím byl. Tak jsem čekal, že někdo z nich bude čistý konto, vlastně nebo i Van Hecke. Ale ten se dává z góláš, no, takže. Takže nakonec dobrá volba. Jako jo, ale halus, no, jako nebudu tady zastírat. Prostě. To máš vlastně, už se z toho zbavil, jak tady kolikrát se zmiňoval, takže pohoda, že? Můžeš se soustředit na další věci. Přesně tak. Vašo, jak jsi ty spokojený s minulým kolem? No, zhodnotil bych to tak, že já jsem neměl obranu Arsenalu a tam mě vytrestala. A plus jsem měl na lavičce Kuduse za 12 bodů, což mě zamrzelo. Nevěřil jsem mu na Lícu a Frér 1+1+3 bonusový body, takže to mě vytrestalo. Po dlouhé době, snad po 10 kolech červená šipka, nebo po 10, ne, když máme 8 kolo teďka. Poprvé moje matematika. Poprvé možná byla červená šipka dolů, ale nevadí, jedeme dál. Já jsem teďka použil wildcard, takže zase to nakopneme. Dobře, já si své kolo moc nepamatuju, akorát myslím, že mám 70 bodů. Měl jsi dost, no, teďka už jsi 3 body za mnou v celkové tabulce. 3 body za tebou? 3 body za mnou, no. To je nějaký divný, že jo? Že jsem se díval 3 Protože já jsem volal předané. Jsi předané? Předané, to bych si mohl tam teda pamatovat z toho kola. Ale, to vím jediný, no, to mě budí ze sna vždycky. Ale určitě není za toho tak málo. A nebo byl v průběhu toho kola a možná jsem se nějak vyškrábal zase zpátky. No, ale jako... Ale to málo, co jako na 10 bodů si myslím. Musí dát ligu. Ligo. No, jsem tady. Nevadí. Já jsem vlastně použil taky wildcard, teďka vlastně před tu repre pauzou a hrozně jsem se rozmýšlel, jestli dát, nebo spíš koho dát z Arsenalu z obrany, jo. Měl jsem tam různý vlastně formace. Hodně jsem věřil Foudenovi, tím pádem jsem dal do brány Raju, ale pořád jsem tak nějak v hlavě říkal, že to možná zase tu minutku 2 přehodím z Raji na Timbra a bude chytat někdo prostě jiný. Teďka mi to mrzí, no, takže možná budu koupit nějaký plány na to. Ty máš zatím to nemusí, jak máš Raju čistý konto. Já vím, ale Timber měl zase 11 bodů a teďka jsem někde četl, že to má být snad nejlepší pravý obránce v Premier League. Což zatím je herně za mě, jako nebo patří mezi jako on je vlastně, jak koukám ty zápasy, tak je fakt šikovný, on je furt vepředu. Dostává se vlastně z té čtverky Arsenalu asi nejvíc do ofenzivy. To asi určitě ne. A ty body má jako zatím, ale podle mě to je taky chvilkový, jakože jednou vyletí Timber, na začátku sezóny hned vyletěl Calafiori, je to takový, že se to tam střídá, takže za mě... Tak jako u Arsenalu to čistý konto je docela dost pravděpodobný, kromě asi 2-3 pivů. Že to máš právě ten atak dopředu, no? A právě často, no, jako je to zajímavý. Takže to vlastně byla taková, že tě předuším, taková moje myšlenka, no? Ale ještě jsem vlastně dodat, že vlastně díky ataku Tibra byla penalta. A Hali tak dokopal. Bukayo Saka oproti Gyökeressovi, což vlastně je dost, ne že otevřel oči, to že Gyökeres nesralo. Takže jste mě neposlouchali diváci v minulým díle. To, že Gyökeressovi výkony stojí za velkou velvu, to prostě asi jako vidíme na těch zápasech, že se moc neprosazuje. No ale od kdy, ale že jo? No, od té doby, co Broňa ho zadal ze sestavy zase. Ne, to určitě ne. Když ho neměl, tak mi střelil goly, jsem byl spokojený. No, penaltu ti dal proti Lícu a to jsem ho tam měl jako v rámci free hitu. Ale mu prostě jako nepřijde mi, že by se to tehdy úplně zaplalo tak, jak by měl.
A teď, když přišlo penalty, tak jako u mě je to horký, že je horký na horkým křesle, že půjde pryč, jste se starý, no. To je vlastně další téma, překvápko, za mě teda taky velké překvapení. Já jsem vlastně měl v tom týmu pouze kvůli tomu, že má ty penalty, ale jak říkáš teďka ty, Brňo, co s ním, jo? To je prostě za 9 mega útočník, co nehraje nic. Ta prej nějaká, že mají mezi sebou se Sakou domluvu, že prostě kdo bude se cítit víc, tak, nebo když Saka se bude cítit, že předá balon Jokerešovi, tak mu ho předá. Takže jako ani jeden z nich to asi nemá úplně 100% jistou tu penaltu. Ale jako Mažut Jokereše si bral kvůli tomu, že si zmysleli dokopat penalty. A teď, když máš třeba plácnu 50% šanci a s těma jeho výkonama. A to nechceš. Ale zase vy jste zvyklí nemít 9 milionový útočníka, který jako nic nehraje, ne? Watkins. Opravdu, už to nechcem pokračovat. Jestli jako posouvat se dál na tomhle. Jo, chtěl by to určitě jako změnu, no. OK, tím pádem... Ještě to přidám k obraně Arsenalu, že Gabriel začal sbírat defenzivní kontribuce. Což to už druhý kolo po sobě, co je má. Což je taky docela vítaný bonus. Za mě Gabriel je must have. Pro mě teďka momentálně jako. Asi jo. Hodně lidí se právě rozmýšlí, jestli Gabriel nebo Timber. Je to ty... Asi bych se vydal tou cestou, že místo Rai bych vzal Timbra s Gabriel a třeba Poupa brány. Fakt, jo. Přesně tak, já jsem to udělal spoustu teďka tady takových sestav, ale by se mi to hrozně, no. Ale je pravda, že já vím, no. Timbra stojí myslím 5,9, že už jsem si jako řešit v rámci budgetu. To za prvé a za druhé jako s ligou mistrů nevím, jestli Timber má úplně jasný základ, jakože každý kolo, víš, jakože by to netočil jako Arteta, no. Ale předpokládám, že asi ti kluci... A hlavně Gabriel má, jelikož má pásku, tak má, nebo teď se vrátil Saka, takže Saka asi dostane zpátky pásku, ale Gabriel má jako místo úplně jasný, jo, ze Salim. Já doufám, že proti třeba Sunderlandu nebo proti Burnley nastoupí Ben White, že místo Timbra. Právě, že pošetří prostě, pošetří Timbra. Mají v rámci Ligy mistrů. Teďka v té Lize mistrů neměli moc těžké soupeře, ne? Tam měli Olympiakos doma, teď se přiznám, nevím, koho mají. A tam hrál ten White, místo Timbra, že Timbra... A tam hrál White právě, takže on bude hrát ty lehčí zápasy a podle mě... To je zápas třeba s Realem, před zápasu se Sunderlandem. Tam Whitea nechceš, no, asi. Musí to točit Arteta, jestli chce jako uspět, tak... Komek hraje dobře, to není, že by hrál špatně, ale prostě asi chceš tu svoji 11, na kterou si zvykal, no. Určitě nejsilnějším týmu v Evropě. OK, to je tak asi první překvápkou ten Jokereš. Negativní překvápko, ale pozitivní překvápko, zase to trošku otočím. Broňa to nevím, jestli to nechtěl říct, ale za mě pozitivní překvapení Caicedo. Krásný gol. A Chelsea vlastně porazila Liverpool a Caicedo za 5,9? 5,8? 5,8. To je jako zajímavá varianta. Hlavně je to borec, který má vlastně 3 góly, 4 kontribuce a teď dvakrát po sobě měl 11 bodů, takže mu dal vlastně bod od toho, aby měl vlastně. Jako fakt zajímavá varianta teďka do zálohy. Chelsea má dobrý los, takže Chelsea má super los právě. Jako a Caicedo bude hrát každý zápas, že jo, takže. Ještě s tím, že varianta. Že vlastně Palmer je zraněný, koho tam, že? Enzo by měl být na penaltách, ale teď je taky možná zraněný. Takže já si myslím, že Joao Pedro, možná ten Caicedo, možná ještě někdo jiný naprava, třeba někdo další. Pak penalty? Ne, ale jako myslím kvůli tomu osu, co teďka čeká Chelsea. Já si myslím, že aspoň 2 hráče z Chelsea bys tam... Za mě určitě Pedra nechat, jelikož Palmer není Pedra, ještě dal bych mu šanci, mají Sunderland doma, teďka Chelsea kolo dozadu, nebo kolo dopředu, teďka mají Nottingham venku, ten los je dobrý. A Pedro musí být jako v sestavě za mě a druhý, tam si můžete vybrat z těch záložníků, kdo chce víc do risku jako já, tak Enzo. Kdo chce jít na jistotu, Caicedo. Jak je to vážný to zranění? Podkolení šlachu má, že? Zánět něco. No, ale to je jako, že asi by měl být potom ze zápasu ready, takže jestli... Jako odletěl ze srazu Brazílie o něco dřív. Argentiny teda ty vole, se spletl si vole s Brazilcem už ty vole. Enzino. To je ten Pedro. No, z argentinského srazu odletěl za mě, jako snad bude připravený. Já ho v sestavě budu mít, no. A kdyby nebyl na tohle kolo připravený, tak tam má určitě nějaký záskok. Určitě mám, no. A k tomu se jako dostat. Nějakého borca. A může to použít a prostě potom další kolo myslím, že má Chelsea. Sunderland právě doma, myslím. Jo. Myslím, že jo. Já má Sunderland. Sunderland doma, vidím to. No, tak tam už by jen zase nebyl nachystané. Kdy tam by možná šiklo mít 3 hráče Chelsea, ale těžký jako to tam dostat na to kolo.
Ale určitě Kuku, ale určitě za mě must have jako. Sanchez dobrá nebude, jo. Ne, to už jo. Jo, máme sázku? Ale Kukuryany je zase špatná volba. Teď vlastně zase přicel asistenci na gol Esteval. Taky takový attacking threat, ale nevím, jestli ten potenciál na čistý konta má takový jako Arsenal. Prostě asi máš na čase v bráně, to je prostě, kdyby si střelil okolo sebe kulometem a uvidíš, jestli to trefí nebo ne. No, OK, to je teda asi k těm překvapům. Napadá vás ještě něco, co vás tak třeba překvapilo? Já si myslím, že už tam asi nic takového, jakože... Jako byly tam určitý překvapení, třeba naše čistý konto. Doma se Sunderlandem bylo, jo, To jsem vlastně četl, že si ho chcou nechat, jo. Jo, teďka jedeme a zase to spadne v neděli, no. Uvidíme na Anfield. To je masakr, jo. Uvidíme, co na Anfieldu, no. Tam má někdo fakt jako velký pevný nervy. Nebo to prostě nerozumím. Jako teďka ho nemůžeš jako odvolat. Nejde to, ale uvidíme na Anfieldu, na Liverpoolu hrajeme v neděli a tam jestli bude z toho jako třeba 4-0 nebo něco takového, tak zase tady budou články a odvolávání a schůzky, no, tak uvidíme. Dobře, no. Jaký máte plány teďka na další Game Week? Můžeme teda začít asi tebou, Vašo, jakož uvažuješ o té wildcard. Můžeme, já jdu do wildcard, já jsem to říkal v předchozím díle, vlastně, že po repre-pauzi to tam střelím. Tým je doplněný vlastně o tu obranu Arsenalu, co jsme se bavili, což je Gabriel a Raya. Taková menší odbočka, takový okénko do soukromí Gabiho Raji. Čeká potomka, takže tam ty čisté konta bude chtít jako určitě i za, nevím, jestli to bude syn nebo dcera, ale bude chtít určitě vychytat ještě o něco víc. Já si měníme na bulvární podcast, jo. Aby se ale neužil a potom nepřišel na zápas. Ne, porod bude až za dlouho, ale jsou očekávání, takže Gabi Raya s Gabrielem a můj trumf na dalších asi 5-6 kol je z Bukayo Saka, který se vrací po zranění. Tím pádem odchází Victor Gyökeres, kterého jsem si ho tady prosazoval od začátku soutěže, ale jelikož nebude na penaltách, čemuž tady možná, jako jak říkal Broňa, že se možná budou střídat se Sakou, já si myslím, že ten Saka jako, jestli to bude brát asi, ale to nevíme, jako jo, to teďka střílím. Ale láká mě prostě Saka, když ho vidím, teďka hrál skvěle. Tak on vrací se po zranění. Dával góla? Dával góla, dával i za repre, dával góla vlastně v lize mistrů, takže Bukayo je zpátky a za mě, jestli se někdo rozhoduje mezi Gyökeresem nebo Sakou, tak bych šel do Saky. Takže to je tohle. Tak máš slevičku 0,1 milionu. Ještě plus. A to je teďka, jo, ta slevička teďka, že uvidí všichni, jako, že já jsem si koupil Saku, tak hned to půjde 0,1 nahoru, že? Takže to je Saka, no a pak tam jsou takové změny, v záloze třeba přijde ten Enzo, odešel Bruno Fernandes, například odešel Virgil van Dijk, z Liverpoolu vlastně nemá vůbec nikoho, i když přijíždí na Anfield teďka Manchester United, takže toho možná budu litovat. Easy money. Čehož možná budu litovat, ale Agent 007 špatnej, furt. Florian Wirtz, kdyby někdo nevěděl. 008 možná už je vlastně. Takže z Liverpoolu nikdo. Arsenal jsme řekli, pak jsem tam přivedl do obrany Senesiho z Bournemouthu. Už jsem ho měl minulý kolo, ale ale nehrál, myslím, že jsem ho měl na lavičce. Protože oni hráli na venku, ale Semenyo samozřejmě 2+1, že? Někde venku. Nebo ne, doma hráli s Fulhamem a 2-1 myslím. A Senesi byl střídaný. Já myslím, jeden defenzivní contribution od toho, aby to zvládl. Přesně tak. No a další moje posila je vlastně Doku z Manchester City. Manchester City má taky super los. Doku vyměl. To myslím, že. Teďka mají doma Everton, samozřejmě Doku minulý kolo nehrál, což vytrestalo hodně manažerů. Já jsem byl rád, protože já jsem ho ještě neměl, ale teďka věřím, že zase Pep jako ho tam dá a Doku dělá super čísla za repre. Nebude hrát Foden, to asi rada, no. Jo, já jsem říkal, že počkám teďka a jestli už nebude hrát nic, tak taky půjde pryč, jako to už je. Takže Doku tam je a
pak jsou tam takový změny spíš jako kvůli budgetu a to je například Forster z Burnley, který tam šel vlastně kvůli, to je doplnění jenom kvůli budgetu, má jasný základ, útočník za 5 milionů, potřeboval jsem to nějak doplnit a jinak mi zůstává vlastně Kudus, Semenyo, Pedro zůstal, Van de Ven a Muñoz ještě. Na toho jsem zapomněl, Muñoz ten mě taky vytrestal, Crystal Palace podává skvělý výkony a potřebuju tam někoho, hráče jako z Crystal Palace a Brňa třeba měl zajímavý teďka před natáčením jako point Sara, ale já věřím jako Muñoz, to je něco, jako Muñoz je takový Timber prostě v Arsenalu, jo, pro Crystal Palace, takže... Jaké mají los vůbec teďka? Není špatný, ano, není zase jako úplně super, spíš takový do šeda, zabarvený, ale jako Crystal Palace je super fotbal, jako jo. Myslím, Brentford doma, to je docela v pohodě. Brighton doma už může být těžší, Wolverhampton venku je v pohodě, Manchester doma je v pohodě. Burnley venku. A potřebuju tam i prostě jako z Crystal, jo, řekl jsem si, že aspoň jeden hráč a vyšlo to na Muñoze, no, takže Muñoz. Takže já jdu wildcard a děj se vůle boží. A zelený šipky hřiva. A měl z nějaké, jakože třeba, že bys přemýšlel o jiných hráčích ještě, jakože třeba Ismaila Sarr má docela zajímavý výkony. Přemýšlel jsem nad Matetou, ale pak jsem viděl cenovku a bohužel jako se mi nenarvu tam prostě většího hráče. Čekal jsem, že Mateta stojí 5,5, ale myslím za 7. Dokonce 7,5 dokonce, takže. Nahoru, jako. No, takže to je jediný ještě borec, o kterým jsem přemýšlel jinak. Jinak ještě je tam Margehy v obraně. A když jsem si zase porovnával Gayho a Muñoze, tak Muñoz prostě má větší šance prostě mít ty asistence a góly a on je gólový, jako teďka taky Gehy a má vlastně asistence z reprezentace. Má zase z reprezentace, ale teď taky hráli proti nějakým, jako nechci se nikoho dotknout, ale měli lehký soupeře. Jo, ale to je takový to, no, z Gehy máš myslím 4,9. A Gehy hlavně má určitě v hlavě přestup do Liverpoolu a velmi v lednu se to zrealizuje, takže... Myslím na toho stopera jako je do konce sezóny, nebo co? No to ne, jako, ale prostě Muñoz čistá hlava, víš, pro té pravé léně jenom zajímá ho ta čára, ta jmenová. No, pak přijde lednu od Chelsea, dá zase nějaký prachy. A... To je možné. Takže já takhle, no. Hodně zdaru teda, Vašo. Co ty, Broňo? No, já jsem se zbavit toho, jak to mám říct, bandity, mé záloze. Koho? Bandity, to je takový ten narušitel, co to tam na schvál kazí prostě, a to je Bruno. To prostě jako, ne, to není možné. Jo, ne, jako. Takže Bruno půjde pryč. A zase ale smůla teďka proti tomu Sunderlandu. 11 kontribucí, tyčka. 11 kontribucí nakonec neměl. Neměl nakonec, jo? Snížili mu, no. Tak ale já měl. Šance byly, jako. Takže Bruno půjde pryč a půjde pryč Gyökeres a vypadá to, že přijde Saka. A útočníka se ještě rozmýšlím, ale vypadá to asi na Matetu. Že bych zkusil. Prosím tě. Ale zase právě, jestli chceš jít nahoru, tak musíš dělat něco jinak, než mají ostatní před tebou, že? Přesně, tak proto si bere Saku, který si veruje. Tak toho tam musíš mít, jo? Ne, Saku musíš mít. Jsme se bavili, že vlastně chceš hráč Arsenalu a prostě já jsem, co zápas vidím Arsenalu, tak ten je prostě tragický. On prostě je absolutně vytržený z té hry pryč a i když má prostě mít jako nějaký souboj nebo něco, tak mi přijde, že prostě to nezvládá ten souboj tak, jak by měl. Takže proto prostě hráč Arsenalu tam chci mít a prostě když Gyökeres přišel penalty a jestli je má Saka znova, tak tam asi pokračujem, že? A Bruno hraje hrozně, Mateta má penalty v Crystal Palace, taky se mu zatím úplně nedaří, dokonce má 7 mysnutých velkých šancí, což je opět nejvíc Premier League. Mateta. A proč si ho teda chci přivádět? Protože doufám, že se zase dál, že se do Fetra budí. Protože Broňa. Já jsem to nechtěl nazvat jako... Mimochodem Haaland má taky 7, no, takže... No, tak dobře, já že může mít 10, každý kolo prostě ti to zdá, že? Zaručí. Takže to takhle, no. A trošku je na odstřelí Ndai, který vlastně teď měl, myslím, asistenci. Rád bych Nadal gól z penalty dokonce. Dával góla někde na Wolverhamptonu, myslím, že dával naposledy, ale spíš jako tam je to kvůli losu, jako ten Everton za mě.
Jinak hrají dobře. Teďka mají City. No teď mají City, jako, ale jinak ten los jako je nepříjemný pro ně, jako teďka momentálně. Ale jinak, no, jako neříká, že by hnal. Jinak on hraje na penaltách. Čísla na to, že hraje ve Evertonu, tak ty čísla má dobrý. Takže to já nevím, no. Přemýšlím o Ismailu Sarovi, přemýšlím o trošku Lenzovi, přemýšlím o Kajsedovi. Těžko říct, no. Z penalty dal gól, no. No, další hráč na střelu tam byl ten Von Hecke, no. Taky musím počkat nejdřív. Takže Borec se tě zachrání, tak ty ho takhle střelí úplně. Tak já potřebuji Gordona, abych chtěl přivést časem. Teď ve 12. víku, tam bude vlastně switch zápasu. Liverpool dostane brutální zápasy. To jsme se vlastně ani nebavili o tom Newcastle, je to takový nenápadný, jako oni zatím jsou takový, jsou dole zatím, ale nehrajou vůbec špatně. Tak teďka dole, tak jako... Tak mají 6 bodů, nemyslím, nebo teďka vlastně 9. Teďka vyhráli, takže budou mít 9 bodů. To si myslím, že mají víc. Nemají, jako jsou fakt zatím jsou níž. Jako takový nenápadný tým, no, vždycky jako... Ale jak říkáš, ten los bude pak dobrý a určitě Voltemade, Gordon, někdo z těch dvou, jako určitě stojí za to. Vypadá, že na penaltách, což by mohlo být 9 bodů. Při to. Ale obrana Newcastle jako hraje výborně, to prostě... To je zajímavý pojem, no. Ale koho, že? Livramento se zranil. Burna asi taky ne. Lewis Hall, kdo ví, jestli bude hrát. Trošky jako ne. Trippier 35 už taky jako, už je takový. Teď je Švár zraněný, tak je tam Botman, ale ještě stojí okolo 5,5 milionů, že to není jako lehká volba. A jiný tak Pope, no, za 5. Pope je zajímavá varianta. No. To je právě s tím Timbrem a uvolnit přes raju místo tady tomu brankářovi, no. OK, dobře, to měl. No a ty jsi nepřemýšlel třeba nad Voltemarem místo Matety? Já přemýšlel jsem nad tím transferem. Jako Fernandes pryč, Endai pryč, Gyökeres pryč a dovnitř by šel Gordon, Voltemade a Saka. Ale tak dobrý lost, jo. Jako, já nechápu, jako ty řekneš, že chceš Matetu, pak ho zdůvodníš, jako, že nedává ty šance a Voltemade je teďka jako má ten ohýnek, jo, nahoře, dává góly, los jako zajímavý. No jo, není to špatné. 0,5 míň. Jako nechci ti radit, samozřejmě klidně si Matetu, ale Voltemade jako zajímavý, ty jo. Nepřijde mi ten vlastně Newcastle až tak výborný, jako prostě ten West Ham se zvedne. Mata taťko je s Fulham je stabilní, jako obranu má dobrou. West Ham se bude taky zvedat do braně, prostě když mají větku nuňa. Brighton mají, ne, venku teďka. Brighton venku. Jo, sorry, tak Brighton venku, pak mají Fulham, pak mají West Ham a pak mají vlastně do reprezentační přestávky ještě Brentford jako venku. Jako... Ale zase, jako když to otočíš, tak v každém zápase klidně může dát gól. Nemusí, ale může, jako. Což je taková demokratická odpověď, že jo, máme po volbách. Ale jako za mě Voltemade, kdyby se měl rozhodovat... Asi budu čekat někam našeho do 16. kola s něma. I když těžko říct, tam taky potom to nemá úplně jako ten odborný. Nevím, jsem si nějak jistější s těma tetou. Tím, že kope ty penalty, což Voltemade asi bude kopat taky, že bude Gordon na tom, ale... Když jsem viděl teďka toho penaltu, přemýšlím, jestli jsem to takhle někdy kopl. Jako suverénně normálně pověšený. To nevím, že? Jak když věšíš prádlo, ty vole. To připál, si myslím. No, jako taky jsem si říkal, že to přikopne, ty vole, ale jak to krásně, to, jako víš, nevědět, jak se ti napne. Krásně kopli. Co tvoje změny, Dane? Moje změny, jestli teda Broňa skončil? Já si myslím, že Broňa už ten... Skončil. Broňa, ale pozor, Broňa se škráve nahoru, ale ta volkou, pozor. No, ty vole, mám strach. Jsem vyhrál dvakrátku. Broňa leze jak Adam Ondra na olympiádě. No, jak jsem zmiňoval teda na začátku, já dám ten bench boost. Vychází to tak nějak, jakože i ta levička by mohla mít přijatelné zápasy. A jiná změna, o které zatím uvažuji, je z Evertonu, že by měli pryč, jelikož má teďka City a přemýšlím, koho tam, no. Už to tady taky padlo, že by se... A kolik máš přestupu? Mám 3. Takže taky máš varianty. Už to tady vlastně padlo, že tam možná taková změna je Gyökeres pryč a Saka in. Já to ještě musím nějak asi vyzkoušet, jak mi to bude sedět s prachama, no, ale tenhle typek půjde určitě pryč, protože mám ten bench boost. Koho tam dám zatím, teda upřímně nevím.
Skloňoval tady Gordon, skloňoval tady Sár, ale tyhle typky si asi nechám ještě na další kolo, až se zbavím Foudna, protože teďka s Evertonem bude hrát taky hovno, předpokládám, takže ten půjde taky pryč. Kdo tam hraje dobře v tom týmu, kromě Haalanda? Kromě Haalanda a Semenia. Víš, co je ti frejl, že máme druhý week po wildcard, no až teď řešení. Celý tým po. Tak to bývá, bohužel. Jako, ale jestli necháš Virgila na levce proti Manchesteru, ale Manchester tam vyhraje 2-1, tak ti normálně přinesou ty vole pivo do dalšího divu asi. Já mám ten bench boost, takže mi to jedno, možná nechám na levce klidně. Jo, to je vlastně pravda, bench bez nic neřešit. Jo. Tak. No, takže taková jedna skromná změna u mě asi, jinak to asi nechávám, jak je. Takže tak. OK. Co vás teďka ještě napadne? Máte něco na srdci? Pro naše diváky a posluchače? No, na srdci mám teďka toho hodně, když jsem viděl včera naši repre, ale k tomu si asi nebudeme vracet, ale jako probrali jsme to za mě všechno, nevím, jestli Broňu něco napadá, ale jako jsme zpátky po repre pauze, zase do toho naběhneme. Já mám teda očekávání, říkám to tady na rovinu, že neprohrajeme na Liverpoolu, si myslím. Mám nějaký tušení, tyjo. To už tady bylo. Mám nějaký tušení. Liverpool je nalomený, teď prohrál na Chelsea, že jo? A kolik ty půjdeš teda výsledek? 1-1. 1-1. Bude to opatrný, budeme zalezlí a z nějakého breaku Kuňa uteče. Kuňa minul nehrál, ne? Ne, bude hrát. Dobře. Nebude tam Mount? Nemyslím si, bude to na breaky sestava. A kdy říkal Amorim, že konečně změní tu sestavu? Sestavu nezmění, spíš systém a ten nezmění taky nikdy, takže... Takže já ti přeju hodně štěstí. Takže Amorim je nový takový Karel Brickner, 4-4-2. To jo, blbý je, že vlastně teďkom bylo jen 4 víky, pak další repre pauza. Kdy má být ten africký šampionát? To až v lednu 19. kolo, to máme čas ještě. Okay. Bude ještě krásný vánoční program, tam to byl řešit furt. No, vánoční program už se nám to blíží, že? Ale nevím, no, teď prostě přijde, že asi nic takového extra není, no, že prostě je potřeba přitáhnout hráče Arsenalu, teďko sice 2 kola úplně nemusí, ale kolo 10 a 11, tam je velký switch, kde mají 2 lehký soupeře, potom se repre pauza, po repre pauze máš 12. kolo, kde se zase Liverpool switchujou, mají dobrý los, takže si myslím, že to probrali vše. Dobře. Pojďme tady na naši závěrečnou rubriku za minus 4. Kdybyste museli a chtěli, tak koho přivedete? Já to řeknu asi jednoduše Saka. Budeme ho jako pikovat všichni 3. Kdo má Gyökereše, nemá Saku. A jako by nebylo, takže za mě prodat Gyökereše, protože Saka jako do sestavy se bude dávat hodně špatně a myslím si, že hodně lidí bude mít třeba jenom jeden přestup, ale vlastně za Gyökereše ti to nevyjdou, že on je 9, na Saku 3-9, takže prostě Gyökereš plus 1 transfer, takže za minus 4. Saka. OK, Gabriel. Já jsem asi za Gabriela. Pokud hráči nemají v sestavě, tak prostě Gabriel tam musí přijít, ale jakože to nejdražší obránce ve Fantě, tak ho taky budeš muset dělat 2 transfer. Už je nejdražší, jo? Já si myslím, že bude nejdražší, no. Takže zase to budeš muset dělat 2 transferama, tak si zase za minus 4. OK, no a za mě... Pojď překvap nás něčím, co tady nezaznělo dneska. Bych dal asi toho Timbra. Mně se prostě hrozně líbí a asi bych to risknul. Pokud jste na tom špatně tak jako já, někde dole, tak tohle může být rozdílový hráč. Jako může to být takový game changer, ten Timber, moc lidí ho nemá, jo, jako. Co jsem viděl? Zajímavá varianta určitě. Tak ještě ten game changerům uvidíme co Reinders, ten takovej jakože... Ten teďka mlčí, no. Ten teďko mlčí. Ale furt stojí kolik? 5,5? 5,8. No, OK. Že to je docela v pohodě cena. Enzo na Caicedovi mohli být zajímavý teďkom, po kterých jako lidi budou ševat. Nevím, no, jestli ještě kdyby tady jsme lafát, prostě tomu Christotaris. A nebo ten jich Voltemade ještě, za mě. Do útoku. Ale to už jsme za minus 8, 12, minus 12 ještě. Ještě další wildcard. Tak to je pro hráče, co mají víc transferů, ne? Jo, tak joši, já vám dneska děkuju za vaše cenné informace a rady. Děkuju taky vám za zhlédnutí tohoto videa.
Pokud se vám bude obsah líbit, dejte nám like, dejte nám koment, sdílejte nás, dejte nám odběr. V komentářích nebo potom v popisku videa bude i kód na naši miniligu. A ještě jednou díky moc, hitněte nás i příště za minus 4. Díky, čau.